Lidský život je putováním mezi dvěma světy. Ve dne existujeme ve světě hmotném, během spánku a po smrti fyzického těla se však duch a duše vracejí do nadzemských sfér, do svého původního domova. Důkaz, že je člověk obyvatelem dvou světů, lze spatřit ve snech. Ty dokazují existence jiné životní reality, než jakou je život pozemský. Činnost mozku a hmotných smyslů je ve spánku vyřazena a přesto můžeme ve snu zcela jasně vnímat, vidět, slyšet a pociťovat procházející dění. Fyzické tělo a jeho smysly zůstávají bez ducha bezvládnou, mrtvou, aktivity neschopnou hmotou, ale duch vnímá a reaguje bez omezení. Během spánku je fyzické tělo obohacováno životní silou pro plnění úkolů příštího dne. Duchovní pomocníci člověka se snaží spícímu pomoci při řešení těžkých situací denního života. Přivádějí ho do styku se zemřelými rodinnými příslušníky, snaží se mu vysvětlovat jeho životní úkoly nebo ho přivést při nedobrém způsobu života na správnou cestu. Hned po probuzení přejímá nad člověkem opět nadvládu rozumové vědomí, neschopné vnímat aktivitu ducha. A proto si nedovedeme prožitky a poznání skončené noci plně uvědomit. Jejich ozvěny se však u některých lidí vracejí během dne na povrch jejich vědomí jako radost, palčivé výčitky svědomí nebo jako šťastný nápad, kdy mnohý životní problém, který jsme považovali za neřešitelný, jsme byli náhle schopni jasně a správně analyzovat a řešit. Rozdíl mezi spánkem a tělesnou smrtí je v tom, že ve spánku duch a duše opouštějí hmotné tělo jen dočasně. Zůstávají s ním spojeny fluidním, nekonečně roztažitelným pásmem, stříbrnou šňůrou, která ducha okamžitě přitahuje do hmotného těla zpět, dochází-li k probuzení. Po jeho rychlém návratu do hmotného těla se zdá probouzejícímu, jako by dopadl na lůžko z výšky. Přetržením stříbrné šňůry dochází k úplnému oddělení těla a ducha. Tento stav nazýváme smrt. Fyzické tělo ztrácí nositele své životní energie, pohyblivosti a životní aktivity svých orgánů a smyslů. Z hmotné schránky těla uvolněný duch přechází do nadzemské sféry, která odpovídá jeho vývojovému stavu. Neukládá se ke spánku a nečeká na pozouny, ale pracuje dál na svém dalším vývojovém růstu. Tělesná smrt tedy není konec života, je jen změnou životní formy. Těžký přechod například prodělávají sebevrazi, kteří se smrtí nezbavují svých problémů, jestliže nebyla dobrovolná smrt částí jejich karmy, což je velmi zřídka. V nadzemí prožívají problém, který je dohnal ke smrti, se stejnou intenzitou jako na zemi, až do zákonitě vyměřené doby pozemské smrti. Pak jsou převedeni do nadzemských sanatorií, kde je jejich astrální tělo pročištěno, než přejdou do vývojové sféry odpovídající jejich vnitřní vývojové výšce. Jistě se mnozí z vás pozastaví u slova sanatorium. Jsou jim míněny nadzemské prostory,
kam přicházejí jedinci s astrálním tělem poškozeným chemickými preparáty, drogami, dlouhou nemocí nebo duševními problémy. Jsou převedeni do posilujícího spánku a pročišťováni pomocí přírodních substancí, jako je například vůně, nerosty, různé druhy rostlinných olejů a extraktů, vibracemi barev, světla, ale i pomocí tónů a jemné hudby. Každý, kdo je schopen tuto pravdu poznat, měl by považovat za svoji povinnost navzdory výsměchu pomáhat nejen svým spolužijícím, kteří podléhají nevíře a nedobrým svodům, ale také těm, kteří trpí strachem, pochybnostmi a nesprávnými dogmatickými představami pekla, zatracení a očistce. Měl by jim vysvětlovat existenci posmrtného života, protože ta byla nejen ve světové literatuře, ale i v mnohých vědeckých úvahách dokázána. Citováno z knihy Pavly Kašparcové Oba světy.